Takže čeho to lidi, tady Traxel Chance a vás po dlouhé době vítám u nového videa ze hry Brawl Stars. Dnes tu máme na hlavním účtě takovej lehoulinký opening, tak trošku jsem se tady našetřil. A tu máme jenom tady kredity, nebudeme vybírat. Máme tady 18 startropů, což je celkem slušný. Tak a jdeme na první startropu. Tak, rare. To budeme dělat rychle, rare. Epic, wow, 200 coinů, coiny se hodí vždycky, covery, ne, super rare, covery to se nic, to bude super rare a budou to coiny, jo, tak. Rare a budou to powery, coiny, vadí, teďka to bude super rare a powery, prý ne, rare a palku to, nevím nic, super rare a budou to coiny, zase špatně, teďka to je epic a budou to powerpointy, špatně, to nevadí. Epic, teďka to budou coiny, tak, Epic znova a budou to pin, nevadí, teďka to je rare, budou to powery, rare a budou coiny, tady ne, a rare a budou to nic, nevím, a teďka to bude super rare a podle mě to budou coiny, tak prej ne. Poslední stardropa je rare a budou to coiny, jo, tak, to máme všechno na hlavním účtě, tady, skvělá, season, tak, máme, klikáme úplně všechno, většinou den, to zajímavý klub. Tak, tady máme Trophy Road, máme garantovanou legendary startropu, tu si tady ještě necháme ke konci. Zase, no, not bad, no, ale jo, vyberem to, se to bude čekat 10 vteřin, schválně tady vám nedám žádný střík, ať si to vychutnáte. To fakt pěkný. Tak, powery. A jdeme na to. Ve stejnou. Aha. Tak dokonce ještě nemáme splněno. Jak si zapomněl, ups, to budeme muset dělat. Tak a máme tady nějaký questy na duo showdown. Duo. No, ale jo, půjdeme 5 her duo, nějaký vám taky ušetříme, tady nevím, tolik netrpíte, takže nějaký brawler, který by se služil, pač vlastně co je za mapu. No, tak to je trošku těžší. No, dáme si třeba první 2 hry, pak vám to stopnu trošku, takže dáme si první hru. Smoky jsem na osmičce, nejsem si jistý, jestli si rychem taky ne, tak budu radši asi s tím Mortisem. Tak a duo showdown. 5 her, možná si to nejde. OK. 300 tu máme. Tak. Tady jsou to asi nejsou. A sakra. Tak to je upsí. To jsme fakt neměli. Zábavu. Tohle co možná vystřelil, já jsem se
budoucí track se vystřílíte, děkuju. Tenhle jste mega big fail. Tak. Teď tu máme boty. 1500 damage dáváme. Nic moc. Rašujeme asi střed. Pítáme internet. Zase to seká. Tak. Tady jsou nějaký fighty. Chester to tam potáhl. Evidentně ten teammate by nemusel být zase. Evidentně asi za něho hraje bot, když dizonkuje. Tak, dali jsme ho skvěle. Dole je jedničkový kód, ten by nám mohl dát looting, což vlastně nečekaný. Nevím, jestli přežiju, ale jo, dal jsem to. Mortis je fakt dobrý. Super celé, měl jsem zábavu, byl dobrý. Tak, kolik máme? No, jenom 3. Tak, já si dám asi ještě ty 3 hry. Tak, vy se ušetříte. A uvidíme se až na openingu. Takže zarec. Takže 5 her máme odehnaných, skvělý. Tak, opening mominy, tak, rare, epic, 200 korun určitě. Tak, kopající šlů, dobrý, 30, tak, 22 000, dobrý, tak. Teďka půjdeme na ten Brawl Pass opening. Tak. A jdeme na to. No, sezóna nám končí celkem brzy. Pár vybraných odměn vadí. Tak, kredity. A loukne se nám Piper. To je celkem dobrý brawler. Piper, to není dobrý. Tak, Starnoid. Unlocking Mythic. Za mě z těch 3 asi bude nejlepší ten mistr. 10 gemů, zlobím se, Star Drop, Super Rare. Teďka si spíš vyklikám ty. Tak, Super Rare. Mythic, nice.
Epic, coiny určitě. Tak, prej ne. Jdeme. Více. Rare. Znovu. Bude se špatně. S coiny. Velmi se mi líbí. Tady je tam rare. 50 coinů. Celkem tady tyto listy prediktovaly celkem ale klásem jsem určitě zdravery. Tak se mi to jedině líbí. Takže rare znovu. Super rare už ani i přestane komentovat. A každopádně Epic ne. Spray na spíkám, skvělý. Tak, Epic. Coinů. Gemy. Epic, znovu. Blackboard Edgar, skvělý. Takže, super, to přestanu komentovat. Tak, tady máme bonusovou standropu, takže je to rare, gel. Tady máme legendary standropu a co to bude? Maskodary, skvělý. Skin, nezlobím se. Tak, tady máme za 20 000 další legendary. Bude to Star Power, no, není nic nejlepšího. Nezlobím se, no. Tak, 3200 coinů, to je pěkný. No, ale si asi nebudeme teďka upgradeovat, ale brawlera, kterýho bych si mohl upgradenout a mám ho celkem, taky asi nikdo, no, celkem. Já si ty coiny pošetřím spíš tady. Tak kde pak je? Tady Leonovi na Hypercharge, který by se mě celkem líbil. Ale tak, si ještě počkáme. Tak, a to by bylo pro dnešní video vše. Já se s vámi loučím a zdarec!